před Maty. Takže ahoj, já jsem Kačka a tohle je Mates. No, určitě ho znáte. Tohle je Kikina. Ta se velice stydí. Ne, já se nestívám. A dneska natáčím tady Dneska natáčím od Kikiny, takže jsem vlastně u Kikiny. Jo, že je to vlastně úplně super. Vypadá to tady nějak takhle. Co to má být? Jo, tohle je Kikina. A dneska jsem u Kikiny, takže ukaž tam nějakou hru. Tak a my vám dneska ukážeme nějakou jakoby hru. Kiki, takže Kiki, můžeš. Tak třeba tady je blbej Paul prostě. A je nakažený a má chřipku nebo něco takového. Prostě A nemocnej. já se ho budu snažit vyléčit. Tak jo. A má teplotko. Prvního jdeme umýt. Nemá nic k jídlu, takže musíme nějaký ryby nakoupit. Mám už hodně málo peněz. Já vím. Pořádně ho nakrmíme. Kupuj polívky, ty málo stojí. Tak jo, tak polívky. Hrozně se jich nají. Máte si nech No toho. co, já jsem taky na YouTube. Tady Jmenuji se Maty As, šla i se potud Tak teďka jdeme koupit nějaký lektvar. Mám 13 odběratel. Takže to je vlastně ten Paul, který se mi strašně líbí, ho mám taky, jenže teď natáčíme ze svého mobilu, takže vám ho nemůžu ukázat. Takže víš, jak jsou ty videa, když to máš takhle na výšku, když to nemáš takhle na šířku. Jako já. Au.